On se tam opadnul, je tam hrozný smrad, ale já to zvládnu, protože potřeba je nutná. Já ho nesnáším, já ho nesnáším. Je to hrozný člověk tohleto. Já ho nesnáším. Já nesnáším, on pořád mluví za mě. To slizký svědě. Pořádně to rozhledem. To zblážoš! Co bych tu měl? Jmenuje se to Angel. Martine, ahoj. Ale nováček, tohle je náš nováček, Zuzka Janská. Má sílu jako bej. Já jdu natočit mušličky, pojďte se mnou. Já natáčím mušličku. I like them moving, moving. I like them moving, moving. I like them moving, moving. We like them moving. I like them moving, moving. She like them moving, moving. We like them moving, moving. Zuzu, hušo.